Jde to podle plánu, máme ještě 7 minut. Nechal jsem ty lístky ve skřínce. Musím se pro ně vrátit. To je tím, že pořád myslím jenom na tebe. Tady sakra vzal. To nevím, musíme vypadnout. Joe, máme poplach v Evil. Jedou tam ozbrojený doprovody. Vy jste právě někde poblíž? Kam máme jet, Frankie? Je to 6 bloků před váma. Poslouchejte, co to má znamenat? Na kulovej blesk nemám pojistku. Vy nejste Poldové, to je občanský zatčení. Otočte se a dejte ruce nahoru. Rychle. To je omezování osobní svobody. Máte telefon? Chci advokata. Otočte se. Ale, dobře. Tebe já znám. Na obličeji mám náhodou dobrou paměť. Otočte se. Povídám, že tě od někud znám. Samozřejmě máte právo mlčet. Všechno, já co znám řeknete. Svým práva. To by stačilo, teď budete sticha. Nova uvádí americký seriál. V hlavních rolích v českém znění Ladislav Cikánek, Drahomíra Kočová, Zdeněk Bureš, Petr Jančařík a další. Zmije. Vaše svědectví nám pomůže. V loňském roce jsem jeden proces proti Kincaidům prohrála. Mého klíčového svědka totiž utopili v řece. To už se nestane. Nezapomeňte, Georgie, že jste Kincaidy ohrozil. Díky vašemu svědectví můžou dostat i do životí. Já chci jenom spravedlnost. Řekněte to porotě, zařídí vše potřebné. Dobře, děkuji vám za pomoc. Viděl jste, jak se na vás Scott díval během výpovědi? Jo, měl jsem chuť ho praštit, aby se přestal smát. Joe, je vám něco? Ne, proč? Vypadáte, že si ty Kincaidy berete nějak moc osobně. Jsou jako štěnice, vám nevadí? Ano, ale až bude svědčit Harris, tak je smích přejde.
ničemové! Stop! Sjedeme to znovu! Corín, za chvíli nebudeme mít světlo! Co to s váma dneska je? Nevíte, koho hrajete? Co se toto děje? Dono, nesluj si pořád tu sukni. Když ona se mi vyhrnuje. No a co hraješ nymfomanku ve službách zákona? Musíš si ji nechat vyhrnutou. Davide, kde je sex? Víc sexu. Ty honičky v autě se musí podobat vášnivýmu sexu. Rozumíš? Sjedeme to znovu. Ale dobře si pamatujte. Jste super tajná policejní sekce a máte tajemný auto. Snad toho nechci tak moc, takže se tvařte trochu záhadněji. Ha? Víc tajemnosti! Jedem! Jedem! Pořad zločin, jaký je, dnes uvádí záhadný vůz. Strážný anděl nebo hrozba? V ulicích města se objevil nezničitelný vůz, řízený svalnatým mužem a jeho partnerkou, jejíž krása bere dech. Kdo jsou ti to bojovníci? Odkud se vzali? A proč tu jsou? Přátelé, vypadá to, že máme menší problém. Nezdá se vám ten nový seriál povědomej? Vždyť je to k smíchu. Další televizní šunt. Ale jak nás mohli vyhmátnout? Nemyslí si, Joe, Maureen Mastersová není žádná naivka. Diváci ji berou jako seriózní žurnalistku. Tak seriózní. Viděla jsem její pořad Muži, co nosí kalhotky svých manželek. Pěkná hloupost. Ale mužům se to líbilo. Podívejte se, je to o vás. Odkud se vzali? A proč tu jsou? Otázky na tělo, na které vám zločin, jaký je, odpoví. Uvidíte rekonstrukci, založenou na výpovědi svědka jedné akce záhadného auta ve městě a jeho tajemné posádky. S tím svědkem bych si ráda promluvila. 79140, probíhá bankovní loupež. Uvědomujete si, jak je to vážné? Ale běžte. Zločin, jaký je, má dost vysokou sledovanost a z našeho supertajného projektu nám udělali televizní seriál. A co s tím máme dělat? Vy dva vůbec nic, já si s paní Mastersovou trochu popovídám. A vy si myslíte, že to zvládnete? Divil byste se, kolik mám s tiskem zkušeností. Ano? Měl by mi věřit aspoň ano. Tak, jako vy. Jistě. Vandenbergová chce, abychom byli u vynesení rozsudku. Zlomte vás. Maureen? Máš tu dalšího svědka. Maureen! Počkej! Tak kam dnes? Vyšetřovat. Vyšetřovat? Jako reportéři? Nech se překvapit. Maureen Mastersová? Sherman Catlett, FBI. Promluvíme si? O samotě? Ano. Billy, počkej na mě. Jak vám mohu pomoct, pane? My chceme pomoct vám. Říkejte mi, Shermane. Maureen. Maureen, to, co vám teď prozradím, je mimo zápis. Dobře. FBI se zajímá o váš pořad o tom záhadném autě, protože se rovněž snažíme odhalit ty záhadné střelce. Potvrzujete jejich existenci? Mimo zápis? Zůstane to jen mezi námi. Bydlí někde v okolí Rockburnu, tohle víme naprosto určitě. Rockburn, to je odtud asi hodinu. Domníváme se, že jde o dva sourozence, jeden z nich je bývalý mariňák. Proč jste přišel, Shermane? Já tu vlastně vůbec nejsem. Tak proč mi to vykládáte? Máte spojení na lidi, ke kterým se my nemůžeme ani přiblížit. Navrhuji spolupráci. Za to vás budeme chránit. Chránit mě? My ty dva střelce neznáme. Vy se k ním můžete dostat blíž a to pro vás bude nebezpečné. Něco takového jsem už zažila mockrát. Vážně? Bude to neoficiálně? Ano, vůbec nikdo se o tom nesmí dovědět. Kam vám můžu zavolat? Já zavolám sám. Ano?
Jak je mohli pustit? Jak? Během loupeže rozbili Harrisovi brýle a obhajoba jeho svědectví zpochybnila. Identifikoval jsem je, mluvím pravdu. Jenomže jsou tu oprávněné pochybnosti. No, že jsem se do toho pletl. Hele, není tohle starý Michael Payton? Nebo že by mi má paměť už tak nesloužila? Nemám tušení, za koho mě máte. Ale já vás neznám a vy zase neznáte mě. Rozumíte? Jo, tak jo. Dejte si pozor, slečno. Věřte mi, že je to pěkný parchant. Ale to vy už stejně asi víte. Zmys. Jasně, že je to Payton. Chcete si dát čínu? Já nemám chuť. Nedává mi to smysl. Proč Scott Kincaid neustále tvrdí, že vás zná? To já nevím. Volal Catlett? Ale byl dost přesvědčivý. Asi si mě spletl. Catlett nevolal. Jak přišel na toho Mikea Paytona? Co já vím? Neprověříme ho v počítači? Kincaidové toho můžou mít na svědomí víc. To by bylo naprosto zbytečný. Můj informátor zjistil, že se Kincaidi zaměřili na Bradley Building. Vážně? Nemůžeme ani přiblížit. Veřejnost má právo znát pravdu. To pro vás bude nebezpečné. Co jsi to říkal? To pro vás bude nebezpečné. Teď si to řekl hezky. Konečně. Dobře. Jak vidíme, Bradley Building má kamery po celém průčelí a dveře jsou ještěný. Dovnitř se nedostanou. Takže nebude tak těžké je sebrat, až začnou. Moment, vydržte. Zločinu, jaký je, podívejte, už je tam zas. Pozornost, kterou tento pořad vyvolal, je úžasná. Dokonce i sama FBI vyjádřila svůj zájem o toto vyšetřování. V exkluzivním rozhovoru nám to agent Sherman Catlett sám potvrdil. Opravdu ve městě existuje záhadné auto? To víme naprosto určitě. Proč FBI tolik zajímá seriál o záhadném autě? Dostanete se blíž než my. Veřejnost má právo znát pravdu. To pro vás bude nebezpečné. Mám to brát jako výhrůžku? Žádný úřad mi nezabrání v tom, abych zjistila pravdu. I kdyby mi přitom mělo jít o život. Tento boj nikdy nevzdám. Kdo to zas otravuje? Co je? Moc hezký. Ne, počkat. To, co jste slyšeli, jsem vůbec neřekl. Tedy vlastně jsem to řekl, ale rozhodně ne takhle. Kdo vás nutil, abyste ženské tohle všechno vyžvanil? Neříkal jste, že to zvládnete? Ale ano. Jistě, že jsem to chtěl zvládnout, ale počkejte, co já jí teď řeknu. Ne! Haló, pane Catlette? Moment. Pearl, mám telefon. Na dvojce je náměstek ředitele a je dost nevrlý. Dobře, spojte nás. Jsme napojeni na bezpečnostní systém u Bradleyů. To je dobře. Co od toho čekáte? Blázni, co pak si zešílel? Vyřaď tu kameru.
Něco se tam děje. Kamera u výtahu číslo 2. Od 6 dovnitř nikdo nevešel ani nevyšel. Ale prověřit to můžeme. Krucinál. Co je? Co je? Spustil jsem poplašní zařízení. Musíme pryč. Jdu za ním. Policie, zůstaňte stát! Málem mi zabil parťáka. Prohledejte to kolem dokola v rozsahu 5 bloků. Kincaid utekl. Nemůžete si sehnat povolení? Státní návladní o tom nechtěl ani slyšet. Podívejte, je to k ničemu? Každopádně to schovejte. Pane Ketlite, tohle vám mám předat od té televizní reportérky. Děkuji. Je tu Mastersová. Vážně? Moc rád si s ní promluvím. Já jsem to začal, já to dokončím. Nezapomeňte, jak uvidíte kameru, tak nemluvte. Předtím jsem ji taky neviděl. No jo, to je horší. 27.013, prohledejte okolí. Dejte ten krám okamžitě pryč. Billy, natoč mi tady pozadí. 213, ozvěte se. Hlaste se u mě. Dostala jsem hlášku, že se tady poblíž objevilo záhadné auto. A koho nenajdu? Přítele Sherman. Jak to, že jste odvysílala ten náš rozhovor? Měli jsme spolu přece dohodu. Neodvysílala jsem to celé, jinak byste byl všem jenom pro smích. To interview bylo neoficiální a tak to mělo zůstat. Vysílání toho záznamu bylo protizákonné. Tak mě zavřete. Chtěl jsem vám pomoct. Nechte si ty lži, Ketlite. Tak bývalý mariňák z Rockburnu. Tu teorii o spiknutí jste nemohl vymyslet chytřeji. Asi mi chybí vaše řečnické nadání. Dělám svou práci jako vy. Co vlastně děláte, Shermane? Vím, že pracujete s tím autem. Ale ne, vy ho sám řídíte. Já? Co by na tom bylo zvláštního? Jste jako Clark Kent. Podle mého jste prostředník. Možná, že jste ještě výš. Auto nikde, svědci nikde. Však my už je najdeme. Jo, pak mi. O tom dejte vědět. Krucinál. Nezbaštil to. Scott byl celá moje rodina. Ne, neviděl, ale byl to Peyton, nebo Astor, nebo jak se teď říká, to vím určitě. On zabil Scotta, nedovolím, aby mu to jen tak prošlo. Scott by pro mě udělal to samý.
Jo, rozumím, ale... Dobře. Slibuju, že to nechám být. Jo, jak si přejete. Rádi uvítáme vaši pomoc. Můžete vyhrát právě tuhle bundu zločinu, jaký je. Číslo 555-0199. Opakuji. 555-01... Ivne, nemám čas. Sjedeme tu rekonstrukci nebo ne? Určitě jsou to fakta. Neříkej mi, že nepoznáš fakta. Ten příběh je zaručeně pravdivý a dokonce proto máme moře důkazů. Dovol mi tu rekonstrukci a já ti slibuju parádní úlovek. Klidně risknu i svou pověst. Odkud víš, že ještě nějakou máš, Morin? Ivne, prosím. Prosím tě. Ano. Opravdu to chceš? Tak si to zaplať, jinak máš u mě utrum. Než to spočítají a napáskují, tak to potrvá. Potom začneme svážet. Peníze budeme přebírat spolu, ano? Pane Harrisy. Slečno Westlakeová, kde se tu berete? Můžete nás omluvit? Jistě. Děkuji. Včera v noci zabili Scotta Kincaida. V náprsní tašce měl vaši vizitku. Cože? Myslíme si, že vás chtěli odstranit a že to teď bude chtít Seth udělat bez bratra. To je výborný. Jednou chci pomoct právu a teď, abych žil v neustálým strachu, že mě zabijou. Budete mít 24-hodinovou ochranu. Prosím vás, to nedělejte. Ten chlápek si mě najel, abych mu to tady hlídal. Když zjistí, že sám potřebuju ochranu, i hned mě vyhodí. No tak vám postavíme auto před dům. Pro všechny případy. No, tak dobře. Když myslíte, že to pomůže? Dnes uvidíte svědectví oběti, která jen zázrakem přežila zuřivý a brutální útok. Westlakeová, pojďte se podívat. Je tady se mnou ve studiu Seth Kincaid, bratr Scotta Kincaida, zavražděného neznámým řidičem tajemného útvaru pro potírání zločinu. Blbosti. Počkejte chvilku. Že vás ty žvásty baví. Nic jiného tam není. Nepotírají zločin, sami ho šíří. Jak to můžete říct? Podle našich informací... To jste slyšeli špatně. Smrt mýho bratra to dokazuje. Chápu, jak vám musí být. Chtěli nás zavřít za něco, co jsme neudělali. Když se jim to nepovedlo, šli po nás. A proč? Michael Payton, řidič záhadného auta, bratra znal. To on je chladnokrevnej zabiják. Scott pro něj jako kluk pracoval. Ozbrojený krádež. Nechápu, jak může říkat takový hlosti. Když chtěl změnit svůj život, ztratil Paytona z očí. Proč Scotta pronásledoval? Kvůli pomstě. Chtěl bratra potrestat, že se napravil. Můžete nám říct, kdy vy jste naposled viděl Michaela Paytona? Ve chvíli, kdy jsem viděl bratra umírat. To Michael Payton zabil Scotta. Napřed ho uštval a pak zavraždil. Jak se takový vrah dostal za volant záhadného auta? Otázka, na kterou budeme hledat odpověď. A je to. Dobrý. No to bylo, tak jo. Slibuji vám, že my toho muže, co vám zabil bratra, najdeme. Pokud nenajde dřív on mě. Děkuji vám za vaši účast. Pokud budete cokoliv potřebovat, opravdu cokoliv, určitě nám dejte vědět. Velice si vážím toho, že jste sem přišel. Děkuji vám. Já taky. Co to mělo znamenat, Joe? Já ani sám nevím. Strašně ráda bych si chtěla myslet, že si vás Kincaidovi s tím Paytonem spletli.
Nespletli si mě. Já jsem byl Michael Payton. Tomu moc nerozumím. Ono se to těžko vysvětluje. Tak se pokuste. A to, co Seth říkal v televizi? Co myslíte? Obvinil Paytona z ozbrojených loupeží, které dělal s jeho bratrem. Mohlo by být. Některé věci si už vůbec nepamatuju. Nepamatujete? Byl to jiný život. Je to dávno. Strašně dávno. To není fér. Proč jste nám o tom neřekl? No tak, Westlakeová. Michael Payton už léta není a hotovo. Frankie. Vy jste to věděl? Ještě počkejte, to jenom já jsem u toho byla ta hloupá. Michael Payton už se mnou nemá nic společného, to mi můžete věřit. Ale vy jste mi lhal. A vy jste ho přitom ještě kryl. Myslel jsem, že jsme parta. Já jsem nelhal. Westlakeová, musíte rozlišovat, co je důležitý. Snažím se. Ne, prosím, nechte mě! Tolik roků se tebe a Scotta snažím ochránit před kriminálem. A co za to mám? Ale... Chtěli jste udělat Bradleyho agenturu beze mě, proč? O svůj podíl byste nepřišel, Harrison. Řekl jsem, ať necháte Paytona na pokoji. Pak zapnu televizi a vidím, jak se do něj klidně navážíš. To on zabil Scotta. Kolikrát ti to mám opakovat? Payton si vůbec nic nepamatuje. A nebýt toho, tak už léta sedíme. Scott to má za sebou, smír se s tím. Čeká nás práce. Myslel jsem, že je to práce pro tři. Zmarne to i dva. Za kolik? 15 milionů. Tolik hodil do stih milénia minulý rok. Dohromady to vlastně nic není. Je to podobná práce jako u Enderu. Já budu četník a ty zloděj. 15 minut po uzavření areálu za mnou přijdeš k západní bráně. Máte chvilku čas? A? Až jste byl zahnán do kouta, tak se chcete svěřovat? Jen mě vyslechněte, jo? Neřekl jsem vám to proto, že... jsem nechtěl rozbít náš vztah. A jaký vztah myslíte? No tak, Cameron, víte, že jsme dobrá parta. Bál jsem se... že kdybyste věděla... Že jste býval Grázl? Že jsem byl předtím úplně jiný člověk. Julian potřeboval dobrýho šoféra, který by pracoval pro projekt Zmije. A zrovna v té době Payton... Chcete říct vy? Ano. Správně, já. Řídit jsem uměl a dost dobře, tak jsem víc riskoval, až jsem se jednou pozdě večer škaredě vyboural. Federálové zasáhli. Chirurgicky mi vymazali celou paměť. A pak mě naprogramovali jako Joe Astora, novýho policejního řidiče. Svoji minulost znám jen z toho, co jsem si poskládal. Proč bych vám to celé měla věřit? Zvlášť, když máte zločinnou minulost, o které vůbec nic nevím a kterou jste zatajil. Pochopte, že ani já o své minulosti nic nevím. Ale jedno vím naprosto jistě. Nemám před váma co tajit.
Dej mi klíče. Umělecký bazar se Krucina, nemusí vysílat živě. Dej mi pokoj, Morín, o tom nerozhoduješ. To jsou obrazy, ty nám neutečou. Já to auto potřebuju. Pusto. Morín, co to zase vyvádíš? Neschválil jsem ti přímý přenos. On má svoji reportáž. Konečně mám záhadné auto. Doopravdy mám šanci ho živě natočit. A proč jsi mi to neřekla? Ivne, pochop, že to nešlo. Musela jsem se hrabat ve špíně, už rozumíš? Aha. V jak velké špíně? Ivne, slíbil jsi, že přivřeš oči. Doufám, že je všechno podle zákona, Morín. Neblázni. Myslíš, že bych spáchala zločin kvůli nějakému autu? A i kdyby, vadilo by to. Vy lezte ven. Vestlejková, mám výčitky, že jsem vám to o Joeovi neřekl. Ale pochopte, že to není moje věc, je to jeho život, rozumíte? To je v pořádku, Franky. Na vás se nezlobím. A na Joea ano? Já vlastně ani nevím. Víte, kdybyste žila takový život jako on, taky byste o tom nemluvila. Zvlášť před někým, na kom vám moc záleží. Franky, právě lidem, na kterých vám záleží, byste měl věřit. Vyhovovalo mu, že ho znáte jenom jako Joea Astora. Měl pak dojem, že tím člověkem byl odjakživa. A že Michael Peyton nikdy neexistoval. Chtěla bych si s vámi o té si promluvit. To já taky, ale nejdřív musíte vidět tohle. Ano, Catlett. Chairman, tady je Morín. Nemám žádné sdělení pro média. Volám vám jako uvědomělá občanka. Přesně za 16 minut bude závodiště v Hastings Parku vyloupeno Sethem Kincaidem od západní brány. A jak vy to víte? Malý moment. Ano? Ta loupež u Envilu byla organizovaná zevnitř. George Harris spolupracoval s Kincaidy. Harris, víte to jistě? Máme fotky jako důkaz. Pojedeme na závodiště a sebereme je. Mastersová volá, že se Kincaid hodlá za 16 minut vloupat na závodiště. Vydržte, ještě se ozvu. Vydržte? Tak moment, proč volá zrovna Catlettovi? Určitě je to Bouda. Zavolala mu, aby povolal útvar pro potírání zločinu a my tam přijeli i s autem. Dobře, tak ať je pojedím. Co? Věřte mi, aspoň teď ano. Prosím. Franky, podívej se, jestli je tam někde opuštěná parcela. Jo, mrknu se, a proč? Jenom je najdi a zavolej nám, kde je. Tak, dobře. Franky, jak jste daleko s tou parcelou? Ještě pár minut, vydržte.
Georgi, pomůžeš trochu Elinor? Jistě, budu jistit dveře. Polož to ruce vzhůru, ruce vzhůru! Běžte do sejfu, no tak pohyb! Podívej. Billy, připrav kameru. Toč to. Maureen Mastersová, závodiště v Hastings Parku. Záhadný vůz je znovu na scéně. Pozor, nejde o hraný dokument. Zmizte nebo mu ustřelím hlavu. Máš to? Ano. Člověk by si myslel, že po prvních výstřelech jim dojde, že to sklo je neprůstřelný. Už jste skončil? Rychle k zemi, ničemové! Kdyby se vám boj proti zločinu nelíbil, můžete to zkusit třeba u filmu. Dobrý, Joe. Našel jsem ti tu parcelu. Je to Roysova ohrada, asi půl míle od Talbot Road. Vezmi domů pár trámků na podpal. Vidíte záhadný útvar v akci. I nadále budeme s vámi u toho. Máš to? Neměli bychom odtud vypadnout. Ale jak? Ani hrout. Máme ji, kde ji chceme mít. Zbaštila to. Jak jste daleko? Hned to bude. Můžu? Ano. Zmáčkněte to. Co s tím krámem sakra je? Já nevím. Pořád toč! Když to zkazíš, tak ti osobně zařídím padáka. Ne, mám všechno. Z vlastních zdrojů víme, že osádka vozu byla na místě mrtvá. Další podrobnosti nám vyšetřovací orgány tvrdošíně odmítají sdělit. Sledujte zítra Zločin, jaký je. Do té doby se Maureen Mastersová loučí. Už to mám. Dík, to je dobrý. Shermane, ráda vidím, že jste živý a zdravý. Vy jste si opravdu myslela, že jsem řidič záhadného vozu? Ani teď mě nepřesvědčíte, že nejste. Viděla jste ho vybuchnout? To bylo šikovné. Řekněte, Shermane, byl záhadný vůz skutečně zničen, nebo to byla jenom další bouda?
Mimo záznam? Nechte si to, to už tady bylo. Veřejnost je jiného názoru. Mají vám za zlé, že jste jim zabila jejich hrdiny. Stejně mě nenávidí. Poslyšte, o tom si promluvím jindy, teď musím na tiskovku. Vy máte tiskovku? Ano, stěhujeme se do New Yorku. Náš pořad bude celostátní. Přestože vás nenávidí? To si nesmíte tak brát. Lidé se rádi dívají. Jsem pro ně hříšné potěšení. Kdo vám to dal? Nemám jen nepřátele. To jsem vám taky neřekl. Kdybych o vaší temné minulosti věděla od začátku, nedala bych vám šanci. Tak do toho. Přečtěte si to. Není váš. Stejně v zločinu, jaký je říkali, že Michael Payton zahynul při výbuchu auta. Děkuju. Ale jestli mi zalžete ještě jednou, tak si pište, že vás z tohohle hangáru vynesu ven v zubech. Ta představa se mi docela zamlouvá. České znění připravili. Překlad Pavel Doležel, české dialogy Markéta Kautská, dramaturgie Rostislav Lancman, produkce Jitka Kočíková, zvuk Dušan Matuška, režie českého znění Daniel Dítě. Českou verzi pořadu Procet 21 společnost s ručením omezeným v roce 2000 ve studiu Eurokim vyrobila Česká produkční 2000 AS.